Jmenuji se Zdeněk Gresl, volejbalovou přezdívku jsem dostal Patas. Byl jsem československým reprezentantem zhruba 10-11 let a volejbal jako takovej prostě je můj celoživotní osud. No, největší volejbalový úspěch samozřejmě bylo vítězství na mistrovství světa 66. tady v Praze, kde to teda bylo nepopsatelné. To jsme jako nečekali, že to vyhrajeme. Největší zážitek, který jsem zažil, který teda mě vyhání slzy i teď trvon, byl nástup československé výpravy na stadion v Mexiku při olympijských hrách. Jdeme v klidu, stadion 100-120 tisíc diváků v klidu, vkočíme na stadion, pardon, a těch 120 tisíc diváků vyskočilo a začali zvát Čeko, Čeko, Čeko. To byl můj největší zážitek ze sportu. Jsem byl hrdý na to, že jsem Čech.